Oj, já jsem Trolejda a tady je Lucy. A jak jsme vám slíbili, to bylo hodně, odemčil jsem na nový panáček. Tak jak jsme slíbili, tak budeme hrát Geometry Dash a tentokrát se u toho úplně posru. Ale tentokrát to jdu hrát já. Tak jo, tak jdeme na to. Dáme třetí kolo Si. a myslím, že to asi se úplně posru. Čumte, čumte. Oh my god, jsem dal nechlucka minulé video. To prdele. Tak a tak úplně nám to nende, jak jsem doufala. Nebo jak jsem čekala. No, to je teď uvěd. No, jsme úplně blbí. Blbí, úplně. Úplně asi to. No, jo, Lucko, já jsem horší než ty, člověče. Ale teď tě překonám, ty dám. A bla bla bla. Amen. Hop, no vidíš, ježiš, já jsem nějak daleko. Sice na mobilu už to mám udělaný, ale to nevá, takže nejsem nějak daleko. Ale oh, teď jsem nějak daleko. Tak hrajeme. A jsme tady. A čumte, jak se teď perfektně zabijem. Ho, ne. Hej. Hop, oh my god, taková těsnota, sice to nebyla, a teď čumte, dobře, hop, hop, to byla těsnota, čumte, teď jsem mrtvej, jump, jump boost. Oh my god. Jsem nějak daleko. Ty mi dáš třetí kolo. Moc těžko. Oh my god, tak jsme to dali, jsme úplně boží. Panáček. Jsme úplně boží, protože je to dost divný, že jsme to dali. Maťo A ještě jsme to panáček. neměli ani na normální Maťo mod. A panáček. dostali jsme panáčka. Tohle je divnýho. Fakt dost divný. Si vezmu to, co jsem měl. Ok. Fialová? Růžová, to je naše oblíbená barva. Blébená barva. To jsem nechtěl. Je zelená, Dáme tak, je tak. hezká. A zkusíme dry out. Já mám jenom 6. Jsem zvědavý. Jestli vám překonáme vlastně na tak pár 6% a vypadá to teda, že ne. Jsi blbější. No, přesně tak, jak teď řekla, protože jsem blbější a úplně ohodně. Takže Jo, ale tak já. Budeme se koukat. Mě se moc nechce. Mě Já bych taky. chtěla spíš natáčet. Mě to Mě baví. taky. Mě to baví. Mě to taky baví. Budeme youtubeři. Tak jo. A tohle dáme zítra na YouTube, tohle video. Jo? A to, co stačila ty? Obě dvě tři, ne? Kurňa! Já jsem úplně takový blbec, že jsem se tam zabil a přitom jsem věděl, skoč tam, ale ne, já jsem tam prostě neskočil, protože jsem úplně blbec! Vidíte? To bych nebyl já, kdybych se nezabil skoro těsně před cílem. Jo, chtěl jsem tady něco udělat. Tohle. Hop. Tohle jsem ti tam chtěl celou dobu udělat, vidíš? Tu čáru. Abys věděla, jak daleko seš, víš? Já si to tak. Já si to. Mě už to nebaví. Mě bude točit. Nevím, 4 minuty. Tak to co se... Jo, tak to co se bylo končilo. Já jsem tady blbej. Dobře, končíme.